Rozhodně vnímám. Ne. Nechci. Nikam nejdu. A to byl taký důvod vlastně, proč jsem se rozhodla, že do toho půjdu, protože já jsem se nechtěla být schovaná v té svojí bezpečné ulitě, ale jít vlastně mimo tu komfortní zónu, protože tam se člověk může posouvat. Já se domnívám, že to bude okolo sportu, zápasení, MMA, kickboxu a možná i něčeho dalšího. Právě, že mám velmi potetované tělo, tak si myslím, že by na to mohla přijít řeč. Mě by zajímalo, jaké je jeho poslání. Tepovku mám normální, a trému necítím, ale před pár minutama jsem měla tepovku docela ve vesmíru, ale teď jsem v pohodě.